bude skončeno zapisování výsledků. Vyrovnat. Páže zpět. Přímo hled. Pane veliteli, Sbordory hasičů města Vsetína, připraven k provedení disciplíny. Jednotko, vpravo, bok. Pochodem, vchod. Můžeme startovat. Na místě. A bylo odstartováno. Zastavit, stát. Závodník překonává bariéru, vidíte velmi krásně. Vybavil se Pochodem, vchod. běží přes skladinu. Určitě nebyl včera na pivo, protože běžel jak strýka. Připojí na rozdělovat. Zastavit, stát. Vpravo, bok. Vyrovnat. A proběhl cíle. Páže zpět. Na základně se připravuje hlásí provedení vrtitnice Doskok. a dále se